Dobrý ráno, boys, vítejte tady v krásné slunečné Miami. Včera jsme byli v Orlandu v NASA podívat se na SpaceX launch, jo, na tu raketu, takže jestli jste ještě neviděli to video, tak je to raketa video. Viděl jsem se tam poprvé se Stevenem a tak dál, ale dneska máme naplánovaný další věci z jeho bucket listu. Pojedeme na motokáry, pojedeme se podívat do druhého největšího obchodního centra tady v Americe a možná se půjdeme podívat i za Jakem tady teď za chvíli, protože on je tady teď v Miami, natáčí jeho podcast, takže možná se tam zastavíme. Jinak, že nevím, jestli jste to viděli, ale 1. srpna konečně vychází Jake Paul dokument na Netflixu. Ten samý dokument, o kterém Mariánek mluvil už v roce 2020, že ho dokončuje. 1. srpna už konečně vychází a není to jako, že to oznámil Mariánek, ale oznámil to Netflix a hrozně se to řešilo na Twitteru. Doufám, že to je to samý, předpokládám, že je to samý. Je to 1. srpna, no. Takže možná bychom mohli na Discordu udělat nějakou watch party, že jo, nebo něco. Takže nachystejte si nějaký jídlo, boys, a vítejte u dalšího videa. Myslíš, že má kick budoucnost? Já jsem Stevenovi a bráchovi tady půjčil auto, ne, aby tady mohli jezdit. A už tady jsou, brácho. No, dneska sedí vzadu. Co? No. Dneska sedím vepředu, člověče. Potřebuji vidět Ameriku, hele. Ty tam házíš dozadu a já to chci vidět všechno z první linie, rozumíš? No moc nekoukej. Kámo, dělej táhni do kufru, na co čekáš, ty vole. Vojtas prostě. Jste Vojtas, no. Vole, otevři to, ne? Ale s ním nikdy nevíš, vole, on má prostě každý den něco naplánovanýho. On mě teď napsal, vole, za 2 minuty jsme tam, natáčej, až přijedu. Mě teď, vole, normálně říká, co mám dělat, kámo, co jste vůbec nešere, vole. No jo, už si... Já jsem si to radši rozmyslel, co se bál, že nejde, jo. Jako, bejku je nejlepší čas, no. Já jsem jim teď říkal, že je tady dneska Jake v Miami, že tady natáčí podcast, že se tam můžeme jít podívat na chvíli a uvidíme, jaký to tam je. A co mám říct? To nevím, no. Mám na něj zašprchtit něco česky. Zašprchtit? On bude rozumět chleba. Teď ve češtině nerozumím ani já, ty vole, zašprchtit, kámo. Tak začíná být trošku nervózní, člověče. Co když mě tam knockoutuje nebo něco, mu řeknu omylem něco špatně a on to nepochopí a bude si myslet, že ho vyzývám na fight třeba. No tak prostě mám tam nejla název videa, to je super, vole. Jo? Jake zmlátil Čecha nebo něco takovýho. A nebo Ček, co zmlátil. Že by Jake měl svou druhou prohru, jo? No jo, jsi ale prostě pořádnej CJ, rozumíš? Ne, hele, já si myslím, že Jake dneska nebude mít čas teda, abych pravdu řekl. Ale zkusíme to aspoň, když už je tady v Miami. On mě napsal, jestli se jdu dívat na ten podcast, jestli tam jdu pomoct, takže on mě čeká, ale neví, že jste tady vy, takže plán je takový, že já tam vejdu, řeknu mu, hele, já tady mám tohle vzadu. A jestli by prostě to... Co? Já nevím, kámo. Budeme prostě dneska improvizovat. A pak, okay. Pak jdeme udělat něco z tvýho bucket listu a vole. Si bude to hezký den, dívej. Dneska mělo chcát a je úplně nádherně. To je paráda. Už mám usmě, prostě rozumíš, předtím úplně peršelo. Jo, zapomněl jsem ti něco říct. Ty vole, to... Mid sentence switch up. Hele, já jsem ztratil kartu od toho apartmánu. Tak nevím. To vyřeší. Jakoby já vím, že jsi tady první den, ale jakoby... Jak jsi ztratil kartu od apartmánu? No prostě jsem byl zvyklý, jsem vždycky všude načukal nějaký prostě kód a teď mám nějakou žlutou kartu, ty vogo, a prostě jsem ji ztratil. To bude muset vyřešit, jak se nedostanu zpátky do hotelu. Tak budeš spát na ulici dneska, no. Jsem nečekal, že budeme dělat video Čech versus Survival. Tak já se zeptám, kdo je bez domovec. Bez domovec jak Martin. Mě to nedělej, kámo. Já mu řeknu, že mu budu nosit kafe a chleba. Jo, zeptej se ho, jestli nehledá někoho na pomoc. Mu řeknu svůj angličtině. I would like some job, okay man. I can do a lot of things, yeah. And I need some job in your country, okay? Okay. Bleeding face. Okay, na konci. Já ho zkusím nějak uplatit někdy. Já zrovna, peněz on má asi dost, kámo. No právě, já ho uplatím, ale něčím jiným, prostě nejde za peníze koupit. Nebo jako... To je jak to angličtina u Fonka, jenom že to byla moje neseriózní angličtina, že jo? Nevím, ej jo, to je trošku sas. Kamo, co to je za edit? Co to je za edit?
Já mu dám něco, co za peníze nekoupíš. Nejdřív, vole, to v tom malování po Photoshopu, teďka z Among Us, prostě co to je. To je jakoby třeba nějaký čecháčkovský know-how. Jako třeba stahovat filmy zadarmo. Mu ukáže, jak stáhnout ten jeho Netflix, vole, dokument zadarmo. Český know-how, vole, pirátit všechno, vole. Ne, něco, musíš si vymyslet. Čeku, vole, až budeš v Česku, já vím, kde se ženu, zalevno. Já jsem o tobě říkal trošku, já když jsem byl teď v Puerto Rico, on jsem teď koupil ten nový barák, ne? Jo, a byl fascinovaný. Tak jsem mu řekl, že teď natáčím na YouTube a on, Lukáš, ukáž, co tam teď točíš. A já říkám, vole, proč to má všechno stejný název? A já říkám, jsem tam má takovou teď sérii s takovým člověkem, který prostě... Jo, s takovým jedním top G z České republiky, se k svojit se připraví, jo. Je to hodně crazy to vysvětlovat někomu, kdo vůbec nemá tušení o cokoliv. Jakože jsi mě vytiskl, vole, v reálné velikosti a nechal jsi to podepsat. A co na to říkal? Chtěl to tak. Říkal, že je to originální a že to určitě dotáhneš daleko. A pak víš, co říkal? Že on... Tak to zní jako, že to by se ho nejvíc ironicky. Pak vždycky tady ty série, kde ten hlavní člověk z toho kanálu točí o někom jiném, tak je to vždycky úspěšnější. Jako třeba David Dobrik není vtipný sám o sobě, ale je vtipný, jeho okruh lidí je vtipný a prostě on točí je, ale všichni ho znají jako Davida Dobrika. Nebo když Jake třeba točil o mě, no, tak ty vole, taky to mělo miliony zhlídnutí a on v těch videích ani skoro nebyl. Vždycky ten storyline buildoval o tom, co jsem dělal já, vole, jak jsem tam vzal tu babičku někdy, vole, a takový věc, tak prostě bylo. To si pamatuju, ty videa. Což mě tady nečeká, jako. No právě čeká. Nebo jak mě Jake tejznul, nebo tím psem, vole, s tím K9. Já udělám, vole, video o těch top 10 momentů s tím Tenhouse, protože to bylo taky úplně legit insane tam, ty vole. Ale je to prostě zajímavý, že já kdybych udělal video, kde já sám jedu do NASA, SpaceX, tak to nebude tak zajímavý, jako kdybych... To je pravda, no, to nikoho zajímat nebude. Nevzal sebou takovýhle lempla nějakýho. Proč lempla? Nervózní. Že vidíš v dálce? Jo, vidím ho v dálce a vůbec nevím, co mám jako říkat. Takže určitě plácnu nějakou bezvadnou věc. Klasika. Klasický Steven. Buď svůj. Jo. To pojď, Vojtas, co řekne? Co řekne Vojtas? Jsem natrénovaný z podpisu celebrity, víš co? Asi když se setká s Mouem, tak tohle ještě tak dvojnásobek. Jo. Známostí tak stonásobek. Snad nedostanu nějaký knockout, nebo nenaběhne tady na mě nějaký sekuriťák. Jo. Dostanu třeba taserem. Zkoušel jsi v Česku boxovat? Ne, vůbec. Ne. Jenom se mi to zdá, nebo má tak 90 IQ ten týpek z Česka. Kámo, to je frajer, já ho mám rád. No reálně, on plácá takový... Že je vtipnej, vole, to není 90 IQ, on spíš tak jako mluví vtipně. Boxoval jsem nikdy, takže že má jakoby výhodu, no. A tak viděl jsi nějaký zápas, ne? Jo, to jsem viděl, ale tak jakoby pravý hlad. Z toho pochytíš všechno. Víš, co, to nejde prostě. Kámo, prostě tady ty konverzace jsou třeba, já úplně feelu, to je hrozně těžký. To je stejný, jako proč já bych nikdy nešel ani na meet and greet nějaký skupiny, kterou mám fakt rád, že já vůbec nevím, co já bych jim řekl. Jo, víš co, jasně, že bych chtěl třeba tu skupinu vidět nebo tak, ale co já bych jim tam říkal, já nevím, o čem bych se s ním bavil. Takže čau, poslouchám vás, oni, no ne, ty bys tady asi nebyl, ne, vole, jako by, to, chápeš, to, prostě, co jim tam budu říkat, vole? Czech Borat? No, jako čeština, jo. No, vždyť se mě smál, jako... Proč tu není basin emote? Jak není? Je, more? Mluvím, jo, jsi jako tak... Český Borat tady mi říkal emote. Já jsem zeptám, jestli zná Borata vůbec. Takže jsem mu řekl nějaký word, který nepochopil. Já on to nepochopil asi nic. Právě jsem prodělal 5 infarktů. Ještě, že mám kvampuly. Ti to nakopávalo celou dobu. Vůbec nechápe, co se děje.
Tak jeden pome. Tak jo, kámo, hele, on neměl čas, vole, takže prostě poletíme v sobotu nebo v neděli do Puerto Rica a něco tam s ním natočíme. Jo, on si na mě udělal nějaký čas, jo, tak to jsem zvědavý, kámo, to je něco teda, myslím. Já bych chtěl, víš, co si představuju, ty vole, ono je ten thumbnail, už to video úplně vidím, ty vole. Čau, hejste, hejzet, hejst, hejzete. Děkuji, sombrero, za 22 měsíců, čus, děkuji. Ježišmarja, to jak, se bude něco. Víš, jak dělají ti fightři prostě face off, ne? A mezi nimi je ten promotér. Tak nějak si přece budem tam, ne? Že tam budeš ty, Jake a já uprostřed vás oddělovat a prostě v ringu, vole, si to rozdáte. Hej. Já se nevím, jak si to řekne česky. Já vím, že máš dobrý představy vždycky, člověče. Vždyť se to tak říká, ne? Vole. Je Pride Month, vole, to se může. Jo, dostaneme ho na opatky. Tak jsem to měl říct, jo, vole, Bringo, dostaneš na lopatky, vole. Kámo, ale. Ano. Jedeme na motokáry. Umíš jezdit na motokárách? Hele, nikdy jsem nejezdil, takže, hele, jako Mario Kart třeba. Mario Kart. Ale real life jsem to nezajedl. Proč to bude se na tvém bucket listu, když nikdy nebyl? Zkusit, prosím. A jo, takhle, jakože. Dává smysl, ne? WTF? Tak si máš něco na bucket listu, co jsi jako nezažil. Máš vision board, ne? Jo. A máš spoustu věcí, co jsi nezažil. Tak jo, kámo, jsme tady. Dám ti $1000, jestli mě porazíš. Kecáš. Swear to God. Ty fogo, tak to pojedu jak Need for Speed, kámo. On mi tady dává irl donaty každou minutou prostě. Ale když jsem moc zmuchlaný, tak to nechce, ale tak mě to nevadí. Já když jsem velice jen koupit pití, ne, a daj mě zmuchlaný dolary, tak on je prej má rád ty zmuchlaný dolary. Prej mu to nevadí. Jakýkoliv dolary, klidně posílejte. Vůbec mi to nevadí. To je Vojtas, prostě ti říkám. Klasický Vojtas, ty. Dvě a půl hodiny čekat ve frontě, to asi ne, brácho. Je neděle, teď začaly tady v Americe prázdniny, takže celkem pochopitelný. Takže oni prostě věděli, že jsme se vsadili o $1000 a věděli, že tě prostě porazím. To je jasný. Hele, dám ti $2000, jestli mi porodí zítra. OK. Zítra se vracíme, boys. To jsou silný slova chlapa. Tak čo, kámo, jsi ready? Jo, dobré jízda, kámo. Luči. Ne, brácho, Mario's got it. Kámo, já jsem tu předjel jak z učebnice, ty vole. Vole, žiješ? Ty jsi nějaký polámaný, víš, že to můžeš otevřít, ty vole, takže z toho se bude kouřit, vole. Otevři to jen tady, vole, sklíčko, ty vole. No, proč tam dali ten CS-kovej smoke sound? To je kryba, vole. Kámo, když nemůžu vylít z tohohle, tak jak vylezu z toho Lamborghini. Kolikátej si myslíš, že skončil? První, vzadu. Tak tohle bylo fakt šílený. Mario! Luigi! Divné. Však jsme byli minule v tom putšeku, ne? Takový ten minibar, kde mají minigolf. No. Tak teď si zahrajeme pořádný golf teď. Kráso. Krás, já to nezvládnu odpálit ani možná. Co když tam vysklím nějaký okno? No, to se tady právě stává, že bylo oni ti... Díky za to, Bruno, ano, díky. Lidi švihnou tak moc, že pak spadnou z toho, z té platformy. To budeme jako na nějakém mrakodrapu nebo co. Hrál jsi někdy golf? No, minigolf. Hele, možná golf třeba na mobil. Byly ty starý Motorola, takový ty Včka, tak tam byly vždycky... No ale tohle je podobný jak na mobil. Jo, tak jo. Akorát jim můžu spadnout z platformy a chcípnout. Tak jo, kámo, vítej. Ale já vůbec nevím, jak se to hraje. Já taky ne, abych pravdu řekl. Není nějací profesionální golfeři v komentářích na... Jsi připravený, že zase rozdrtíme k minigolfu? Ale tohle je maxi golf, brácho, v tom já budu určitě lepší, protože tam potřebuješ nějakou sílu a víš to... co, se snažím říct prostě. Nevím. Jak minigolf prostě byly random p***na. Protože jsem poslední. To je úplně nejhorší sport na světě, minigolf. Ale nesnáším minigolf, vole, pořádně rozmáv. Ale jsi mám aspoň zkušenosti, vole, s obrovskou prostě pičí, brácho. $200, pokud mě porazí. Jdem na to. Ty vole, tak co to
No, jdem asi domů, ne? Že jsme se to vsadili. Co dneska vyděláš? Co říkáš? U těch $200 tak nadějně nevidím. Wow. Kámo, a tam si odkutáleli ty 2 kila teď. Protože čum na to. Takzvaně mám 11 bodů, ty 4. Což znamená... Já mám o 1 kouli víc než ty. Takže si to teď dáš, tak to máš 2 kila, brácho. Tohle je shot za 5 000 korun. Dej do toho všechno. Dej do toho srdíčko. Elektronko. Tohle je ten shot, který musíš dát, brácho. Na tomhle záleží tvůj život. Wow. Kámo. Počkej, co se děje? To bysnul, ne? Co? Vypadá to 0, ne? 0. Plany poplach, kámo, sorry. Mini golf byl víc easy. Zas musím tě nechat v něčem vyhrát, aby to nebylo. No tak díky, bo. Tak díky, že jsi mě nechal v něčem vyhrát. No, vůbec jsi nesnažil, že? Ne, vůbec. Hele, víš co? Já jsem to jako nedělal spálně, víš co? Jako... Tady máš svou vajko. A já tady... Ne, alko, pivko. Já a zdraví. Víš, čím to je? Když nebyl nej, jak doga. Jasný. Ale tak 10 minut odsud je druhý největší obchodák v Americe, tak se tam jdem podívat. Jdeme nakupovat hadříky. To potřebuješ něco, ne? Ukáž? No to tričko máš dobrý. To je top. Tričko dobrý, ale... To tričko je dobrý, ty vole. No, trošku to polepšíme, kámo. Kámo, tady projíždíme okolo tucí, vole. Nejlepší šklapu v Americe. Že to mám pořád na talíři, tohle od přítelky. Jdeme zpátky, vole. To chce vidět na Hero Hero. Vypadá to jak Nintendo logo, jo, teď to je vykradený Nintendo logo právě. Zatačím si utyče a to bude jenom na Hero Hero. Boys, tak jsme teď tady v Aventura Mall, je to druhý největší mall v Americe, jak jsem říkal. A Steven, vidíte, co dělá? Rozmotává sluchátka. Skoro mám. Tohle dělal posledních 15 minut v autě, jo? A já jsem si prostě říkal, hele, co v tom shopping mallu budeme točit? A myslím si, že budeme točit, protože jak ti koupili sluchátka, protože z tohohle mě můžeme... Proč? Prostě proč? Co na to? To má, vole, dokonce aj adaptér na Jacka, jo? To tak, takhle s tím chodíš, vole. Ještě něco bys ho mohl naučit. No. On si tam dává písničky, jakože si je stáhne na úložtu a pak si je tam dá do iPhoneu. Ale je to zdlouhavý, teda. Počkej, cože? Co? Ne, tak jako reálně, já mám ještě bezdrátový, ale mám tady ještě Huawei. Ty mám velkou a bojím se, že se vypijou hned. Oni tak blbnou občas. Ne. Počkej, ne, to ne. Potřebuju. Na co? Kdyby se prostě víš co? Ne. Adaptérek si nechej. Nechci adaptérek. Počkej, ty jsou fajn do letadla, ale ne? Jo, nechci. Ale nebyl by to, jedu za Johnem trip, kdybych ti nekoupil něco z Apple Store, takže potom to úžasné, budeš to muset jabko? Vydržet, ty vole. Jabko joke, hryzal si jabko. Já jsem prostě čapnul hned Huawei a se trošku to blbne, že jedno vždycky se tak jako stiší. A nebo když zapnu nějakou appku, tak to tam nějak bliká, ale to se dá zvládnout. Tyhle problémy už mít nebudeš. Kámo, to musí být staged, to mi neříkej, že tohle je real, ty vole, prosím. Sluchátka. Jablečný sluchátka. Tak to bude to. Já budu play Amík už. Tak jaký? Můžeš mi pomoct. Tamhle mají drátový. Tak já nevím. Ne, prostě musíš mít tenhle, vole. Normální AirPody Max. Teda normální. Ne, tyhle mám já. Ale to nechceš. Nechceš. To nechceš, ty jsou drahý, jo. No, ty ti budou sedět, ne? Špuntový. Jo. That's fine. Kažu to. Ucho dobrý. Kámo, nemáš zač. To děláš tady pro mě úplně neskutečné věci. Pořád zážitky, už druhý produkt od Apple. Vlastně už třetí, ještě jsi mi koupil i kryt na telefon. Nevím, si ti mám číst na telefonu. Jenom smile and wave. Smile and wave, jak říkají tušňáci z Madagaskaru. Smile and wave, boys. Oh! Tady něco napadlo. Vidíš tady ten tobogán, nebo tu skluzavku? Ty jsou dvě vedle sebe. Okay. Jestli chceš, tak mě musíš porazit tobogán race. Temná věc. The Ventura Slide Tower is closed for the season. Hele, tohle video je prostě o tom, že ne všechno je vždycky podle plánu. Ne, vole. Už mám další challenge, kámo. No. Je tam hodně vody. Vidím opičku a vodu. Jdeme se tam podívat. 7 sekund. Pod tady tím proudem musíš držet.
A když tam půjdu bez trička, tak... Ne, takhle. Hele, ještě jsi nepřibral těch 10 kg svalů, ještě tady nemůžu prostě se tím nějak toho prezentovat. Nějakou sexy úplně. No. Já mám taky kámo pořádný hodinky, ale oni nejsou jako vodotěs. Jsou primky, víš? A zrovna těmhle se přezdívá Prim Rolex. Ukaž ty svoje Rolexy. Napiš se do komentářů, který jsou hezčí, já myslím, že ty moje. Ale klidně. Ale musíš mě pohlídat. Já tě pohlídám kámo. Pohlídám ty Rolexky. Jak tu Nokia, víš? Tak. A i ten chleba. Jo, tohle asi taky radši. To mende. To si ho nechám. Ty jsi rost, vole, k prstu chleba, vole. Ty vole. Určitě ho taky líto, ale prostě challenge, ty vole. 7 sekund, jo. 7 sekund, počkej. Ty budu počítat. Já jsem ready, kámo. Měj se hezky. Dobrý. Kámo, jo tady. Můžeš poslouchat nějaký smutný písničky. Já jsem se nějaký stáhl teda. Kámo, vidíš tam to kolo? Ne. Borci, ono teď Florida je... Sorry kámo, já už jsem unavený. Kámo, ještě nemůžeme jít spát, protože NBA Heat hraje proti Nuggets. Jo, prostě... Proti čemu? Prostě hraje, vole, Heat, tak se jdem na ně podívat. Jsme tady u kámoše, on řekl, ať polepnem, tak já tady musím Stevena představit svým kamarádům, protože on, jak se vrátí za ty dva roky v ten Bugatti, tak aspoň řeknou, ale to je ten Steven, s kterým jsem přijel jednou na tu NBA game, takže jsme tady. Boys, my se tam v obýváku díváme na ten basket, ale tady má Tim, co vlastně tady tenhle barák, tady má svoji podcast studio, který nám půjčí a my tady se Stevenem natočíme takový dvouhodinový podcast o tom, co on má v plánu do budoucna, jestli vole vyhraje Jedu za Johnem 2, jestli prodá dostatečný množství pohlednic, aby si koupil Bugatti. Ale mě zajímají tak nějaký věci o tobě, brácho. A bude to taky první podcast, kde vlastně já budu odpovídat. Kámo, tady z toho bude hrozně těžký pro toho člověka, který se potom účastní, jestli on bude dělat to druhý kolo toho. Protože... že on to ten člověk, který to vyhraje potom, tak to bude mít hrozně na píču, že tam lidi budou psát, vole, no, tady ten týpek dobrý, ale Steven byl lepší a nechtěl bych jako to postupovat, no. Na věci od někoho druhýho, takže... A kdo bude pokládat otázky? A já budu pokládat otázky, takže... Otázky budou pokládat lidi na Hero Hero, protože všechno bude na Hero Hero, protože vás miluju. Vy podporujete mě, já podporuji vás. A pro ty, co nejsou na Hero Hero a teď budou brečet, proč to děláš jenom pro lidi na Hero Hero? Protože jich je tam dost, aby mě to zajímalo a nezajímali jste mě vy, plebové. Ne, prostě, oni si za ten content platí, Boris. Takže já tady z toho YouTube, když on tady přiletí, tak já utratím, vole... 17 let ago. Děkuji, Judy, za 17 tisíců, based. 10 milionů. A potřebuji to nějak získat zpátky. A já vás taky miluju, protože tady můžu bejt, kámo. Takže my vás oba milujeme. A možná vám něco namalujeme. Takže těšte se. A pak to vydržíme na Hero Hero. OK. To bylo dobré. La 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 la